Zdravím vás. Začíná pořád za hranicí a mým hostem je Dan Hagen, celoživotní propagátor Holandska. Nazdar, dane, čau. Ahoj. Jak ty to máš vlastně s tím Holandskem? Proč je to pro tebe tak důležitá země? Tak narodil jsem se tam před pár lety, žil jsem tam a vlastně celý život jsem jednou v Holandsku a druhou v České republice. Tak to musíš mít jako hrozný dilema, jestli Plzen nebo Heineken, ne? No, víš, že ani ne. Já nepiju alkohol už nějakých 40 let skoro. Takže tohle, je to dilema. No tak. tak. já o tobě vím, že ty se věnuješ hlavně lodím a plavbám po Holandsku, že je to pro tebe jako taková srdcovka a celkově to propagátorství Holandska. Jak je to jako s tebou spojený? Co všechno uh, jsi si v životě s tím holandským jako podnikol? Co je ta životní cesta pro tebe? Tak úplně začátek cesty 70. léta narození v Amsterdamu. Táta Holandian, matka Češka. Potom odjezd z Holandska, nějak se nepohodli a vychovávání, nebo výchovu vlastně hlavně v České republice. No a pak jsem zase začal do Holandska vracet. Reálně ve velkém někdy okolo 16. roku věku, to jsem začal trávit prázdniny a potom víc a víc. Okolo dvacítky jsem tam bydlel nějakou dobu, a strašně mě bavilo průvodcovat první český zájezdy. O tom průvodcování vlastně něco víš, víte? To jo. Je to <laughs> krásná práce, je to zábava, ale mě to už že to český cestovky tenkrát dospatlali. Tak jsem se rozhodl, že se malinkou vlastní cestovečku a budu to dělat podle sebe. Tohle mi vydrželo pěkných pár let vlastně dodnes. I když klasický zájezdy už léta to nedělám. No, já jsem vlastně pokračoval tím, že jsem nejdříve to dělal zájezdy, pak jsem dělal tu operátora, to znamená, dodával jsem zájezdy k všem velkým cestovkám. A pak se na mě obrátila holandská vláda, jestli bych náhodou nechtěl pomoct s propagace Holandska v České republice. Nádherná práce, řekl jsem, že jo. A 11 let jsem propagoval Holandsko v České republice. No ale ve stejné době se na mě obrátili výstaviční pánové, kteří milovali holandskou lodě, a říkali mi Helen, myslíš, že by Češi jezdili na lodích? A já říkám, Hele, Češi jsou vlastně stejně jako Holanděni. Neznám podobnější národ Čechům v Evropě než jsou právě Holanděni. Pak jsem říkal, jo, ale bude to běh na dlouhou tráť, bude se o tom muset začít mluvit, bude to strašná příprava, ale oni začnou. Tak jsem se o to opustil a oni začali. Dneska jezdí poměrně hodně Čechů do Holandska na lodě. Jestli to můžu střelit, tak bych řekl nějakých. 4-5 tisíc Čechů ročně jsou v Holandsku na lodích. No a takhle jsem pokračoval dál. Vlastně do dneška, i když už centrálu mnoho let nevedu, tak stále ještě pořád se snažím propagovat Holandsko, snažím se natáčet dokumentární filmy, snažím se povídat o Holandsku na různých cestovatelských akcích, snažím se povídat v rámci rozhovorů, prostě mě Holandsko baví už nikdy v Holandsku asi nebudu bydlet, i když možná na starý kolena si sednu na loď a budu se jen tak brouzdat. Ale já chci s tím holandským pořád něco společného, nejenom tu rodinu, kterou tam mám, nejenom tu lásku k té zemi, ale vlastně i to, že tam chci mít právě tou druhou nohou vždycky rozkročen. No a když jsi začal pořádat zájezdy do Holandska, na co jsi tehdy lákal? Co bylo to promo, který si říkal, pojďte do Holandska, tam můžete zažít tohle a tohle? tak když jsem začínal s propagací, tak to byly samozřejmě ty nejznámější atributy. Pojďte na tulipány. Máme tam výborný síry, krásný větrný míny, historické města, dřeváky. Máme tam uličky lásky. Máme tam mínění. Jediné, co tam nemáme, jsou ty hory. No, je fakt, že Holandsko nebo Nizozemsko, že jo, to bychom vlastně mohli, nebo ty bys mohl takhle krásně objasnit, jak je ten správný název, když jsme na to naťukli, že, jo, že Holandsko přece jenom hory nemá moc tak název je Koninkrijk der Nederlanden, Nizozemské království. To zná oficiální zkrácený název je Nizozemsko, leč. Někdy v roce 1997 se nizozemská vláda rozhodla, že bude praktičtější používat název Holandsko pro některé trhy a pro některé obory. Takže řekněme, v obchodě a v cestovní ruchu se standardně používá název Holandsko pro celou zemi. Byť správný není, protože jsou pouze dvě provincie, Nord-Holland a South holland Severní Holandsko a Jižní Holandsko, z 12 zemských provincií. No a k těm horám, naše nejvyšší hora má 322 metrů nad mozem. A já si vzpomínám, že když jsme bylo nějakých 20, 21, 20, tak jsem jí vylezl. Měl jsem mačky, měl jsem cepín, měl jsem prostě všechno, co potřebuje ke zdolání nejvyšší hory dané země. <laughs> Hele, já se musím ještě vrátit těm atributům, který jsi zmínil, protože e, dřeváky, e, zkoušel jsem někdy chodit? No tak škoda, že jsem si tady jsem nevzal. Já mám samozřejmě několik osobních pár dřeváků a mám jedny, které jsou po třetí podražený a koupil jsem si je tuším v roce 1992. A do dneška v ní chodím. Já v ní dokonce i tancuju. A musím se pochlubit úplně stejně blbě, jako v normálních botech. <laughs> ne, ale ono to není úplně pohodlný, ne? To jako máš no, jako jak takovou se tradici. To jak se to vezme, hele? <coughs> ty boty byly vymyšlené proto, aby sedláci nebo rybáři se dokázali hodně rychle obout a zout. Ve chvíli, kdy byli řední mají světnížce a vedlejší části, hned za prvníma dveřma, jsou stáje. A ty tam chodíš několiká denně, no, tak přestaneš se nebudeš obouvat složitě. Takže chodíš doma v, silných, vlněných ponoskách, a v těch se nasuneš do těch dřevěných pod, který mimochodem výborně izolují jak teplo, tak vlhko. To znamená, pro Holandsko, kde je rašelinový podloží, kde je neustálý vlhko, je to vlastně ideální obuv. Mimochodem víš o tom, jaký jsou rozdíly mezi dřevákama pro rybáře a dřevákama pro farmáře? Hmm, netuším. v podstatě jenom ve špičce. Farmář má špičku ostrou, nebo řekněme víc ostrou než rybář, který má kulatou. A rybář má kulatou proto, aby se mu nezaplata do sítí. No a farmář má ostrojší proto, aby mohl popáhánět líní krávy. To, je, to, jsem vůbec netušel jsem to nikdy neslyšel, ale s těma dřevákama je to tak, že někde v Holandsku se to pořád prostě nosí. Není to jenom jako ten suvenír, bylo to jenom jako ten propagační předmět? Já znám hodí lidí, kteří nosí znám, znám hodně starších lidí, kteří mají doma a vmeru jako standardní obuv, byť pravda ne vždy, ale v podstatě můj brácha, který mu je nějakých 32, je má stále doma a občas si na tu nohou prostě vezme. Pěkný. Hele, já když jsem poprvé se dozvěděl vlastně o Holandsku, tak jsem vždycky věděl ty větrné mlíny, co si ty zmiňoval. Jestli se nepletu, tak je to dokonce krytý UNESCO, že jo? tak souhlas. To byl vlastně asi takový hlavní highlight, co se nějaké jako historické stavby týče, na které si lákal Čechy. E, na co ještě? Jaké jako místa bys prostě vypíknul na první dobrou, že to musíte vidět? A tak třeba Keukenhof. Keukenhof je největší světový park tulipánů. začíná fungovat každý rok někdy okolo třetího týdne v březnu, to znamená za nedlouho, a končí třetí týden v květnu, nejlepší doba, kdy tam jet, je druhá polovina dubna a v tom parku, který má mimochodem 32 hektarů, standardní roste a kvete zhruba 7 milionů cibulových květin převážně tulipánům. Takže třeba tohle je krásná věc, ten park má pravda návštěvnost milion, takže v některých dobách, v některých dnech moc není hezký tam chodit. Ale když si přistanete a přijde tam ideálně třeba v pondělí, tak je to paráda jste tam nebudu říkat sami, ale téměř sami. Ty jsi tak hezky přeskočil na ty tulipány, na ty jsem se chtěl taky doptat, protože že tulipánová burza, takové to slavné prodávání jedné cibulky tulipánu za úplně nehorázné jako sumy. Jak je na tom Holandsko dneska? Jako pořád to stoupá nebo to naopak klesá, ten tulipánový biznis? Co já vím, tak tulipánový biznis se stále drží. Pravda, ty ceny už nejsou takové, jako bývaly v tom 16. zlatém století, takže za jednou tulipánovou cibulku si nekoupíš. Na druhou stranu, pořád se s tím obchoduje, ale co to tak. Představ si, že teď je doba, kdy začnou kvést tulipány. A ty tulipány kvetou dvojím způsobem, buď to ve sklenících, ty se potom nařežou a ty si můžeš koupit, tady v České republice, nebo druhá varianta, kvetou na polích a rostou na polích. Tam ovšem přichází nebo přijíždí kombajn, který kří... přijíždí většinou prvního 1. 2. 3. května a kompletně to poseká. Řekni si, Chris, tepan, taková krása, proč to posekali? No to je právě kvůli těm cibulkám. Protože tím, věc to poseká, tak ty cibulky mají potom větší v úvodovkách stílu a vyndávají se země někdy v srpnu. Se země někdy v srpnu. A ty si vlastně od září můžeš zasadit. A jak to vypadá na té tulipánové burze? Jak si to představit? Uh, ono je to aukce, to je nepatrný nic jiného, ale to nevadí, je to v podstatě obrovská hala, jenom ta základní hala má rozlohu 32 fotbalových zjišť a prodává se tam každý den zhruba něco okolo 21 milionů květin rostlin. Představ si, že tam přijedou nejenom tulipány z Holandska, ale i třeba květiny z Azie, květiny z Amazonie, a to všechno se seze na jedno místo hned vedle hlediště Amsterdamu do Alsmeru. Ta aukce je mimochodem největší na světě. Představ si, to vytřídí, dá se na vozíky, potom je tam aukční místnost, kde jsou lejtánské aukční hodiny. A prodejce si řekne, já chci třeba za tento balík květin, nikoli jednu květinku, tolik a tolik euro. A hodiny aukční začínají na téhle částce. A ta cena klesá, pokud ty dražitelé zmáčknou bezlo, tak koupí poměrně draho. Pokud zmáčknou pozdě, tak jim to možná někdo vyfoukne. Tuhle práci bych dělat nechtěl. No a my turisti můžeme přijet ideálně tak v 7.30 na tuhle aukci se podívat. Je tam obrovský pochoz, který je dlouhý dohromady asi kilometr a půl. A potom po tom pochozu ty se projdeš a pod tebou jezdí neskutečný spleti. Ty vozíky, úplně narvaný právě tulipánama a jinými květinama. Je to nádherná tohleto si prohlídnout, ale je potřeba na Floru Alsmě, tak se jmenuje ta na, na aukce, je potřeba přijet pondělí, úterý, středa a pátek mezi 7.30 a 8. hodinou, abyste viděli to nejlepší. Otevřeno i jindy, ale jen v téhle době je vidět to hezký. No a bral si turisty třeba ještě na ty místa, kde se vyrábí holandské síry? to no, samozřejmě, sírálen je spousta. Některé jsou více, některé jsou méně turistické. Dříve to bylo tak, že byly sírálny, které vlastně vyráběly síry a zároveň je prodávali turistům. Dneska ty nejturističtější sírány. většina z nich, už má pouze prodej, vyrábí sto někde v továrnách. Takže já už tam turisty neberu, už to nepovažuji za to echt, za to správně. Takže já třeba dneska turisty beru spíš na některé sídové trhy. Nejradši třeba na sídový trh v městečku Eidam. Vy mu říkáte <laughs> Nebo v městě Alkmaar, který je trošku víc turistický, ale zase je celou sezónu, ten Eidamský je jenom v létě. A paradoxně dnes radši než do většiny turistických sídách berou beru lidi do obchodů, kde mají třeba 200-300 druhů síru a kdy ti bez problémů dají ochutnat. Jako já kdykoliv jsem byl v Holandsku a měl jsem možnost ochutnat síry, tak jsem vlastně najednou zjistil, že už nepotřebují ani na oběd, ani na večeři, protože se tím prostě člověk hrozně nadspal. Ale krásně jsme zvládli jako takové čtyři základní atributy, které si myslím, že širší veřejnost prostě zná. Ale ještě bych se vrátil k těm mlínům, aby jsme je tak jako neodbyli. Ty jsou dodnes funkční, nebo je to jenom historická stavba? Většina těch mínů je funkční, dokonce existuje jakési združení pro záchranu mínů, kde spousta hlavně přispívá dobrovolně na to, aby ty mlíny byly rekonstruovány. Dneska těch funkčních mínů je něco okolo 11 set, což znamená, že za posledních asi 15 let zhruba stovka přibyla. A ty mlíny některé už slouží jenom bydlení, ale většina z nich má určitě minimálně jednu, někdy i dvě funkce. Tou hlavní funkcí, kdy si dávno bylo přečerpávání vody ale těmi sekundárními funkcemi potom bylo samozřejmě klasický mlet obilovin, ale třeba máme mlín, který mele výbornou hostici. Máme mlín, který mele minerály a barevný dřeva na přírodní barviva. Těch funkcí to těch mlínů je opravdu mraky. Byla třeba. Pro zajímavost v Holandsku se, se najdou vlastně dva druhy historických mlínů. Takzvaného holandského typu a takzvaného německého typu. Ten holandský typ poznáš jednoduše. Má nahoře takovou čepičku. Z té čepičky je taková velikánská pramová konstrukce na ochos. A tou čepičkou, na které vlastně ta vrtule se dá otočit. Ten německý mlín to má trošku jinak. Tam se natáčí celá ta, celý ten ochos s tím tělem toho mýna. To je vlastně základní rozdíl. No a když jsme těch mýnů máme zase taky pravděpodobně největší soustavy větrných mínů, těch nových, těch větrníků, které nám vyrábí energii, protože, jak se traduje, v Holandsku jsou pouze tři dny v roce, kdy nefouká. No, jaký je ten nejstarší mlín? Tam, až se dostáváme v rámci let? Tak, teď jsi mi dostal, o tom jsem nikdy nepřemýšlel, moc jsem se nedíval. Standardní většina mínů je nějaký 15., 16., 17. století. Já jsem starší neviděl, ale věřím tomu, že možná jednistuje. existuje. Ty jsi ještě říkal, že Česká republika a Holandsko má to strašně moc podobného, tak jsem na těch přemýšlel a říkal jsem si, že Češi a Holanděni jsou hodně vysocí, ale další jako věci mě nenapadají. Co tebe? Co takhle cestování? Ano, Holanděni jsou <laughs> největší, pardon, cikány celé Evropy, možná celého světa. Češi z mého pohledu druzí. Vem si třeba jak ten způsob cestování, karavany, lodě, takový ten způsob poznávací. Vem si třeba Slováky. Slováky já velice rád přirovnávám k Belgičanům. Oni mají radši pobytové dovolené, spíš se někam takzvaně vláknou, jsou jiní, jsou trošku klidnější, trošku zničkanější. Ty Češi mají dobrodružnou povahu. Češi chtějí opravdu cestovat. A hodně Čechům um, nevadí komunikovat jakkoliv. I to mají stejné z holanděny. Holandian s tebou bude standardně komunikovat holandský, na severu holandská frísky a potom anglický nebo německý. No a když to nevíde, tak s tebou bude hot mluvit i rukama nohama. No a Češi rukama nohama mluví poměrně kvalitně a rádi. <laughs> Hej, mě dostává ten tvůj jako vnitřní klid a to, jak to máš prostě všechno jako srovnaný a dokážeš odpovědět na všechno. Na to normálně nejsem takhle připraven, jo? Ale když si Češi berou teda e, řízek s chlebem, jo? co si berou Holanděni na ty cesty? E, uh, Úplně to samý. Akorát do toho nedávají řízek. Víš co, my Holanděni jsme co se týče jídla trošku jiný než Češi. Vy Češi máte v podstatě původ katolický, co znamená, máte rádi větší věci, načančanější věci, lepší, kdo si na stravu a podobné věci. My Holandiani jsme z velké části protestanti, a díky tomu jíme prostě jenom proto, aby jsme neumřeli hlady. Takže váš řízek je strašně dlouhý jídlo na přípravu. Je skvělý, já se ho užívám, tak to na mě bohužel vidět. Ale v Holandsku děláme takzvaně Bouterham a Bouterham je toustový chleba, trošinku másla, holší ještě varianta halfarín, to je napůl margarín, často trochu síra, občas třeba i šunka. A to samý zopakujeme a to je vlastně náš běžný oběd. Holanděni to s jídlem fakt nečehání, nebo respektive dnes se to začíná měnit, ale dříve byli Holanděni všichni úplně stíhlí. A to z toho důvodu, že hlavní doprava probíhala na kolech a stravování bylo takové, že co nebylo hotové do 15 minut, tak to vlastně nedošlo úplně v pořádku. Ale jak je to s tím holandským řízkem? Jak ty na to koukáš, když tady někdo řekne: Dám si holanděna? Um, já si ho dávám strašně rád, protože v Holandsku si ho nedám, nikdo ho tam nezná. <laughs> Jo, to je podobný jako segedin, že jo, maďarsku segedínský guláš a tak dál. Ale ty jsi další atribut a to jsou jako kola, že jo, ježdění po Holandsku, jak je to prostě země rovná, tak se to náramně hodí. Je, je jak v... kdy? No, jak to myslíš, jak kdy? No, tak ona nám tam taky dost fouká. Když jdeš po směru větru, tak je to celkem pohodička, ale občas se musíš i vrátit. No, <laughs> pardon. <coughs> ne, já ze všech návštěv Amsterdamu si pamatuju, že přes samé kola není kam skočit, že opravdu se to navazuje na sebe, vidíš, že je k sobě přivázáno jako sto kol. Je to tak i v jiných holandských městech? Je to všude. Každý holandian má statisticky, mimochodem včetně kojenců, důchodců a tak dále, má statisticky 1,9 kola. Ono je to nutné, protože stav těch kol je dost zajímavý, velký, z velké části tristní, za mého mládí bylo běžné, že si zvodložil kolo na nějakém mostě, přišel si tam, nenašel ho, tak si vzal kolo vedlejší a jel si v klidu dál. Další věc, se traduje, v Holandsku se nekrade. Holandsko je bezpečná země, ale za mého mládí se vždycky říkalo, když ti někdo ukradnou kolo, což je jediná tvojovatelná krádež, to oni vlastně krádeš A to půjčení si, No, tak si najdi vedlejší, anebo druhá varianta skočí na Blešák v Amsterdamu a ho zpátky. Rozumím. No, aby jsme neutíkali od ty gastronomie, protože my jsme ji naťukli, že jo, s tím, že he, Holandsko jako říká, že má relativně jako málo, nebo takhle, ne. Ty si říkal, že Holandění moc nejí. Jo, ale já he, vím, he. že ta gastronomie tam je, že má jako co říct. Můžeš nám ji trošku představit? Takhle holanděni fláka jídlo. Oni samozřejmě jí a jí poměrně dost. Jenom, když řeknu klasické holandské jídlo, tak v Německu se mu říká Eintopf. Vy tomu řeknete, co zbylo doma. Představ si, že hlavní gastronomická specialita je, že vezmeš nějaký párek, nějaký zelí, nějakou zeleninu, nějaký brambory, smícháš to dohromady. Vypadá to nechutně, chutná to zhruba stejně, ale zasytí to takhle se dříve stravovali holanděné. Dneska samozřejmě to funguje trošku jinak. Holandský fast food je kapitola sama pro sebe. Mimochodem představ si třeba je někdy fritovaný guláš? Ne. V holandsku standardní situace. Takový věcí tam spousta. Říká se tomu guláš kroket. A je to vlastně výborný gulášek, který se dá takový krusty, jako vy máte řízky hodíš to do fritáku, za dvě máš hotový a máš krásný fast food. A takovýhle specialit máme desítky, ne listovky. A potom samozřejmě hranolky. Nevěř Belgičanům, až ti budu jsou jejich. Jsou naše. No to je takový Ostatně máme lepší. Velký, velký spor žiju, mezi Belgií a holandské hranolky. Ale když se uh -huh. řekne holandská gastronomie, tak mě taky napadá hodně ryb. Souhlas. Uh, ryby upravujeme ovšem stejným způsobem, jako všechno ostatní jídlo to zná rychle. Asi nejznámější ryba je herinek, harind. To je vlastně marinovaný sleď. Ten se po vylovení mu usekne hlavička, vykostí se a naloží se do takového láku. Pak musí teda plít mrazen. A když se z toho mrazu vyndáš, tak ho vlastně můžeš jíst syrový. Žádná další úprava. Druhá specialita je pálink. Pálink je úhoř. Podobný způsob, akorát ho uníš zase žádná složitá příprava. A třetí varianta, to fascinuje ty lidi, kteří nemají rádi fast food, je asi to nejlepší, co můžete Holandsku ochutnat, je kybeling. je způsob upravit tresky. Vemeš tresku, nasekáš ji na kousky, obalíš ji speciální cestičku, hodíš do fritáku a vznikne z toho úžasná věc. Vy holanděni hrozně smažíte, že jo, pořád? Ano. <laughs> No a uh, je nějaké jídlo, které fakt neuznává, že říkáš, ale to se v Holandsku jí, ale mě to teda rozhodně nechutná? No to jsou právě všechny ty historické jídla, stampoty, wooden cool poty, zkrátka ty eintopfy. Mě to fakt nechutná, vyjíbám z toho seč Já v Holandsku jím vlastně všechno, co za to stojí. To znamená, miluju síly, zrypím teda pravda jenom kyblinga, nějaký mi úplně nemusím, miluju holandský fast food. Komplet. Vždycky ochutnávám všechno, co se dá. Paradoxní je, že tím, jak jsme byli koloniál, koloniální Lemos, tak jsme si spoustu věcí přivezli z našich kolony a upravili po svým. Takže máme spoustu azijských věcí, které jsou všem už udělané po holandském způsobu. Máme spoustu věcí důležených z Střední Ameriky a tak dál, a tak dál, a tak Jiným nejlepší kuchyně, která v Holandsku je, v podle mého názoru, když asi nejenom podle mého, je surinamsko indonéská Jenom tak zavři oči, zamyslí se nad mapou, ono to nedává úplně logiku. No právě. <laughs> Ale když si vemeš holandskou historii a budeš vědět, že jsme měli Batávy, jsme měli vlastně svoje země, svoje území a ty samé jsme měli v oblasti Střední Ameriky, okolo Orinoka a tak dále. A teď si představ, že jsme vlastně potřebovali dostat pracující Indonézany do Střední Ameriky, protože pravdou je, že středoameričané se k práci stavěli poněkud více laxně. No a tyhleti Aziaté si vlastně přivezli svoji kuchyni. Ta se smíchala s místními vlivy ve Střední Americe. No a když potom Holandsko rušilo svoje kolonie, tak dalo na výběr Sulinamcům, jestli chtějí být nadále Surinamci, nebo jestli chtějí být Holanděny. Jak se rozhodlo většina národů, co zjistí, když se podíváš do Amsterdamu a zjistíš to i podle kuchyně. Proto já třeba, když si chci dát něco fakt dobrýho, tak si skočím do indonésko-surinamské jídelny. Je pravda, že když jsem se koukal na historii Nizozemska, tak to bylo spojeno že ho, s karibskými ostrovy jako Aruba, Curacao a tak dále celkově vážní diváci, je hodně zajímavé, jaké území Holandsko drželo a jak se to potom rozdrobilo a pustilo. Ale mě ještě vrtá hlavou holandská snídaně. Jo, jak vypadá typická holandská snídaně, mi řekni. Holandská snídaně je úžasná. Představ si, že z stoustový chleba. Já osobně si ho namažu jenom lehon se máslem a na to si vysypu čokoládové vločky. Úplně skvělá věc nebo řekněme cukrovní vločky, nebo někdo si tam dává uh, indikás, což je oříškový máslo. Jo, někdo si tam dává i klasický sír a, nebo šunku a podobně. Ale taková ta dětská kuchyně, to znamená, že si na sír, na, na, sír, na chleba nasypeš čokoládu, to je skvělá. No a k tomu co, sklenice mléka, čaj nebo kafe? Můžeš si vybrat. Jo, v on, není. Se pije vlastně všechno. Jo, jako nemáte žádný nápoj, který by kromě drapy jo, samozřejmě, který no, by byl máme, takovej... Máme svůj nápoj, který tak funguje. Já, rád rád nesi šokomel. Šokomel je vlastně studené čokoládové mléko. Které se mimochodem dají ohřát, dá se to dá člehačka a to je potom paráda. jo, to zní... Wow, to bych si dal. <laughs> ne. Uh, pojďme na tu lodní dopravu, protože já vím, že ty miluješ lodě, že rád brázdíš holandské kanály tak nás do toho nějak uveď, jak si k tomu přišel, jak tě to chytlo. No, když k nám tomu přišli dva starší pánové a říkali mi, hele, tohle by možná čeky mohlo bavit, co myslíš? Já jsem říkal, jo, bude. No a začal jsem to propagovat, to byl nějaký 97. rok. V 97. roce jsme vlastně poprvé vypravili první českou loď do Holandska, v 98. bylo 10. Dnes jich my sami vypravíme 400, možná víc, každý rok. A samozřejmě jsme jediní na trhu. Spousta lidí tam jezdí už s vlastními loděmi, i já tam mám svůj vlastní loď, takže ten počet je mnohonásobně vyšší dneska už. Um, je to jednoduchý. Nepotřebuje žádný papíry. Proč? Spousta lidí se ptá, jak je možný, že v Čechách jo a v Holandsku ne. Ono to není tak složitý. Pro Holandiany je loď to samé, pro co pro Čechy chatách nebo chalupa. V Holandsku je pro zajímavost registrovaných víc než 1,1 milionu plavidel. Jenom pro srovnání v Čechách 11 tisíc. Um, 20% území Holandska tvoří voda, takže je kde plout. Um, pro nás ta loď je něco úplně standardního, ale zároveň něco úžasného. Vlastně si představ, že si sedneš na chatu, ale ta chata s hejbe a každý dvě, tři hodinky si někde jinde. Když chceš spíš na ostůvku, vedle máš hádernou vnitřní pláž, grilluješ si vedle lodě. Když chceš spíš přímo se do ve městečku, anebo také klidně ve velkom městě. Třeba městě Harlem se dá stát přímo vedle centra, vedle budovy váhy, což je absolutní centrum města. Těch možností je samozřejmě spousta. A co je kouzelný, že někdo půjde denně hodinku, někdo půjde denně 10 hodin. Já třeba mám na Pluto zatím necelých 15 dnů čistého času. To znamená, že jsem víc než 4 roky strávil už čistého času v Holandsku haldi. nepočítám ostatní plavby. Pro jsem téměř všechno, letos bych chtěl dokončit ještě poslední řeku, která mi zbývá, protože tam není turistická, se běžně nejezdí. Třeba minulý rok jsem si udělal radost, to byl takový odložený dárek 50, bohužel to o dva roky, díky covidu, a tenkrát jsem si vymyslel expedici. Chtěl jsem objet Holandsko podél pobřeží. Jenže podél pobřeží to může zvládnout každý moula. To je vlastně plavba po moři. A já jsem chtěl podle pobřeží ale ví to zemím. To už je trošku složitější věc. A druhá věc, vybral jsem si start u hranic mezi Holandskem a Německém, což je severovýchod Holandska. A skončil jsem po tisíci kilometrech na jihu západě u hranic s Belgií. Celou tu akci, která trvala tři týdny, jsem mimochodem i filmoval a vznikne z toho nějaký filmový materiál. Byla tam spousta zajímavých hostů a byla to celkem zranda. No to věřím. Každopádně, když si řeknu, já bych to chtěl zažít taky, chtěl bych jet na lodi, tak co všechno mě čeká, když se v Česku rozhodnu, že bych chtěl si v Holandsku pronajmout loď? Je tam hodně vyřizování, hodně papírování kolem toho? Paradoxně vůbec. A funguje to tak, že řekneš, ale já bych chtěl na loď a bude nás tolik a tolik. Jsme takhle starí, máme tyhle zájmy, máme rádi luxus, nebo naopak nemáme rádi luxus. A když mi tohle řekneš, tak já ti poradím, co se pro tebe hodí. Poradím ti plavební oblast, kterých je pět v Holonsku, poradím ti typově loď, ty si vybereš a co musíš udělat. Není to úplně dovolená v Chorvatsku ve funguje to jinak. Funguje to tak, že musíš nejprve pořádně vybrat plavemi oblast, dobře vybrat loď, potom se musíš trošku připravit, existují manuály, vlastně teoretická příprava na plavbu, takže ty něco musíš přečíst. Ne učit se, ale přečíst a vytisknout sebou. No a na většinu lodí, dneska nějakých 65-70%, už potřebuješ mít zkušenosti. A ty získáš tak, že skočíš do Prahy na cvičnou plavbu na holandské lodi, a za dvě, tři, čtyři, pět, šest hodin podle toho už vylezeš jako skipper začátečník. Skiper je vlastně amatérský vůdce plavidla, je to obdoba profesionála kapitána. A potom už vlastně jdeš do Holandska, sedneš na loď, máš jakési doporučené plavební trasy a většinou týden se flákáš. Co je zajímavý, spousta lidí řekne, no jo, loďaři na no to je strašně drahý. Ale není. Týden se dá pořídit klidně za 6 tisíc na osobu a standardem je 10-11 tisíc veškerými náklady pobytů na osobu. Takže žádná ekonomická tragédie. Spousta cestovatelů, který stojíme jako hosty, jsou našimi skipery a nejenom oni. Je to věc, která je celkem návyková. Je to úplně něco jiného, než to znáš ty, ale je to pohoda. Respektive, první den máš tak trošku zadek, druhý den je to o něco lepší a pak už je to pohodička. No a když si řeknu, hele, já to ale nechci řídit sám tu loď, já bych chtěl, abys mi to jako třeba zařídil a řekl, podívej se, tady máš jako kapitána a ty si jenom vyber tu trasu, tohle všechno je asi možný, že jo? Možný to je, ale budu tě o od to odrazovat, protože to řízení lodě zvládne opravdu každý. Ty lodě neplují moc rychle. Maximálka je nějakých 12 km za hodinu, Průměrná moje průměrná rychlost je 7,8 km za hodinu a jak říkal můj učitel před mnoha lety kapitán Pavel Kocvoda, malá rychlost, malá rána. Takže jo, občas obřej splechy, občas se něco nepovede, ale je to absolutně bezpečná záležitost a jako začátečník, tě stejně pustíme jenom na kanály, řeky a jezera, žádný moře. A jak jsem říkal, zvládne to fakt každý. Náš nejstarší skipper byl byl 90 letům. Nejmladší, kdo tu hoď opravdu řídil, řídil, měl tak 12-13 let. A zvládl to opravdu každý. Jinak jezdí i ženské posádky. Um, um, mimochodem, je to paradoxně lépe než mužům. Ty nemají ten problém s tím egem. <laughs> Ale fakt to zvládne každý. No a když pluju těma kanálama, tak dneska předpokládám, že jsou i nějaké lodní GPSky, že jo, pro turisty. Takže je to takové, že člověk kouká na nějaký lodní počítač jako počítá GPSku něco a prostě jede si a všechno to navede. A když říká, že to zvládne každý, tak asi... A díky bohu, ty GPSky úplně ještě nejsou, respektive jsou samozřejmě interaktivní lodní mapy, kde vidíš, kde seš. Můžeš se podívat na most před tebou, jak je vysoký, prostě zjistíš si všechno, co potřebuješ ale na bázi navigace to není a já doufám, že to takhle zůstane. To je potom je další varianta, že budeš na počítači a budeš to prostě jenom pouštět a budeš ho hrát v rámci hry. to samé na přístavech, nebo v přístavech není příliš rozšířená wi -fina. na lodích není vůbec a to z toho důvodu, že loďaři jsou poměrně konzervativní a chtějí si užívat plavbu. A plavbu si užíváš tím, že občas zapluješ někam, kam nemáš a couhaš a to musím zvláštní problémy. To všechno k tomu patří. Ty o tom všem mluvíš tak, jako že to je totálně bez problému a naprostá pohoda. Opravdu tam není nic, co by si člověk měl jako pohlídat, že může být jako problém. I po 15 dnech na lodích mám pořád stažený zadek. Občas mě překvapí, co někdo udělal. Když jsem to zjistil, tak to se mnou seklo. Kdyby tam přistalo tohle plavidlo, tak rozdrpí tu malou lodičku a je z toho smačák. To já se třeba bojím lidí, jsou čili suverénní. Ne, každý člověk má v sobě pokoru. My holanděné jsme zvyklí dávat věcem pravidla. Nechceme věci většinou ničit, rušit, zavírat. Tohle to je spíš taková doména Čechů. Holanděné se jenom snaží najít tu správnou hranici. Češi to mají tak trošku podezdí ke zdi. <totipravení>